Rádi bychom vám představili bubínky umělecky a spirálo, které jsme pojmenovali jako vesmírné. Proč takto? To pochopíte po zhlednutí videa, které jsme pro vás připravili. Spirálový bubínek je ve skutečnosti první nástroj, který jsem vytvořil. Byl velmi zvláštní a zároveň se stal velmi oblíbeným díky svému velmi zajímavému zvuku, který byl poměrně tlumený a umožňoval plně využití jeho potenciálu. Tento bubínek byl pro mě hodně osobní a byl naprosto ideální na vibrační masáže. Trochu mi ale vadilo, že jeho rezonance je poměrně krátká a nezní dostatečně dlouho pro zvukoterapeutickou masáž. Několik let jsem měl pocit, že by to mohlo být ještě lepší, ale nebylo to jednoduché. Vyrobil jsem hodně prototypů a pořád to nebylo ono. Jednou, když jsem vyráběl novou sérii velkých bubínků, které mám odzkušené, levné a povedené, lidi o něj mají největší zájem, protože jsou skvělé a ideální pro hru. Na poslední chvíli, den před cestou k lazeru, nařezaní jazyčku na bubínku, mi přišlo do hlavy, že bubínek můžu vyrobit trochu jinak. Rozhodl jsem se, že umístím nahoře dva jazyčky, které mohou dodávat bubínku alikvotní a delší tón. Zároveň jsem chtěl mít otvor na spodní straně, protože starší verze spirálky se skvěle osvědčila při použití k vibrační masáži, zvlášť u profesionálních masérů. Obvykle nejdříve vytvářím několik prototypů a zkouším, která varianta je lepší, ale tentokrát jsem cítil, že to není potřeba a rozhodl jsem se rovnou vyrobit finální produkt. Byl to poměrně riskantní krok vzhledem k nákladům na lázerové řezání a skutečnost, že nemohu vyrobit jen jeden kus, ale musím vyrobit na jedno velké množství bubínku. Byl jsem z toho trochu vyděšený a nejvíc mě trápila obava, že nebude fungovat podle mých náročných představ o krásném zvuku a hlavně silné vibraci. Nakonec ale bubínek získal bohatší a zajímavější zvuk, jako by v něm byl ukryt zvuk uvnitř zvuku. Mikrofon bohužel nepřináší zvuk a vibrace je správně, proto vám alespoň doporučuji zkusit si vzít sluchátka a já jeho na chvilku rozezvoním. Proč zní tak, jak zní? I když má na první pohled stejně vlastnosti jako ostatní, ale má 12 jazyčků. Z nich 10 tvoří noty a 2 horní jazyčky rezonují společně s ostatními. Tyto dva jazyčky mají schopnost rozeznít celý bubínek a pokud je zakryjete dlaní, bubínek přestane hrát. Má velmi zajímavý zvuk a hlavně silnou vibraci. Bubínek vyvolává dojem, že má nekonečnou kapacitu zvuku. K tomu, abyste slyšeli, jak zní, stačí jen malý dotek a zvuk je překrásný. K čemu lze tento bubínek použít? Je úžasný a v sobě kombinuje vlastnosti několika mých předchozích nástrojů. Je ale mnohem osobnější. Po prvních festivalech, kde jsem ho zkoušel, na mnoha lidech mohu říci, že je velmi osobní. Dokáže se naladit na člověka a vést ho intuitivní cestou k pochopení zvuku. Díky tomu poskytuje ještě hlubší zvukový a vibrační zažitek. Je to profesionální nástroj jak pro vibrační masáže, tak i pro zvukoterapeutické meditace. Síla jeho vibrace dokáže příjemně a nečekáně rozeznít i velké prostory. Bubínek je vyroben a zpracován převážně ručně. Ku právě povrchu se využívá stará technologie nazvaná brinirování, což je stará technologie černění nebo vypalování kovu v ohni. Dříve se takto zdobily zbraně, stačí k tomu pouze olej a vysoká teplota. Z toho důvodu ho nedoporučujeme vystavovat vlhkosti. Jediný rozdíl mezi spirálou a artem je jen v tom, že bubínek art má ručně malovaný design, který je v dalším procesu vyleptán tak, že obrázek vypadá jako kdyby byl vyrytý do kovu a nejde ho nějak setřít. Je důležité zmínit, že každý z těchto bubínků je naprosto jiný. Ládě mě nezavisuje na sobě a podle toho, jak to slyším a hlavně, jak to cítím já. Zaručeně, každý z těchto druhů bubínků projde mýma rukama. Když si ho někdo objedná, než ho odušleme, vybírám ho já podle svého pocitu. Bohužel, nebo bohudík, jinak to nejde. Již jsem prodal tisíce bubínků a mnohokrát se stalo a stává se, že bubínek lidi srovnávají se stejným bubínkem, které měla třeba kamarádka.
Ale jak jsem říkal, každý z těchto bubínků má svůj jedinečný zvuk a každý zní trochu jinak. Lze to přirovnat k automobilu. Když se vyrábí sériová auta, tak stejný model bude jezdit trochu jinak a bude chvíli trvat, než se na něj zvyknete. Já vyrábím živý vibrační hudební nástroj, který vám má přinést spokojenost a štěstí, ale nezapomeňte, každý z nás je jiný. Jsme jinak vychováni, jinak naláděni, máme kolem sebe úplně jiné lidi, které nás v každém okamžiku nějak ovlivňují. Není to jednoduché mít tento název bubínek pro štěstí, nese to sebou velkou zodpovědnost, což já chápu. Může se stát, že zvuk bubínku nebude okamžitě odpovídat vaše představě. Možná si budete muset mírně sladit a na to je potřeba taky trochu času a úsilí. Nezapomeňte však, že každá činnost vyžaduje trochu času a praxe, aby se projevila. To platí především nejdůležitější věci v našem životě. Říkám to proto, že tento druh bubínku je jiný. Je jako z vesmíru, není jednoduchý, není pro každého a já vám musím říct, že pokud alespoň trochu váháte, nevadí, je to v pohodě. Můžete si vybrat jiný, který vám bude více vyhovovat. Když jsem psal scénář pro tento bubínek, tak jsem pochopil o hodně víc než jen fakta o bubínku. Pokud vás bubínek oslovil, odkaz, proč bubínek plní přání, je pod videem. Přeji vám hodně štěstí a zdraví a z bubínky štěstí.